Zde jsou hodně zvláštní zvuky, musím poznamenat. A tohle nechce přestat hořet, nebo co? Každopádně zde jsme se dostali v minulém díle. Pokud si dobře pamatuješ, zabili jsme tu elektrického fantoma a opevnili jsme si věž. Tady na někoho spadla voda, v pořádku. A jinak tu nic významného není. Když to tak nějak vezmeme v potaz kolem a kolem. Ale je to něco dost zajímavého a to je tahle ta věc, která je vypnutá. A někde se bude zapínat. A jakmile ji zapnu, tak už těmhle schodama nikdy neprojdu. A protože to stojí jenom 3 náhradní dílné opravení, tak to opravím. A budu vědět 100%, že mě to nehytne, až budu okolo toho procházet. A teď se pustíme tady do tohohle toho patra a já tě mezi tím přivítám už 32. dílu ze hry Prey. Máme tu nějaký dveře a slyším zvuky od fantoma. Takže tu samozřejmě je. Tak. Odkud jsem dostal? To nějak probilo asi podlahou. Takže to tu ještě v rychlosti proběhnu jednou. Slyším nějakého dalšího fantoma, ale nevidím ho. Já tuším, kde. Tak. Fajn, tak tohle nevím, jak vám udělat. Já v momentě, co vypáčím ty dveře, tak on tam prostě stojí. A já nemám jako jak se tomu bránit. No, to nám značí, že teda se nahoru nedostaneme. Dobře, tak já to zkusím tady dolů. Kde máme dalšího kámoše? Ty vole, já se musím nejdřív opravit, co se nedá. Já dostanu jeden hit a jsem high. Tyjo, dostal jsem se někam, někdo na mě útočí, nevidím ho. Aha. Teď by měl být mrtvej. Tak, pecka. A tady máme zkontrolovat ventilátory, přerušení řízení ventilátorů. Ventilátor 3 zaseknutý. Jo, jasné. Středisko pro úpravu vody. Co tohle děs, jak to fučí tady?
Teď teda budu moct se sem dostat bez toho, aby mě to zabilo. Tyjo, ale nevím, čo mě to je. Jak to, že zase začaly fungovat? Jsem se lek, ty vole, že mě to zrušilo. Dobře, tak tady už jsem byl. Tady tudy jsme prošli. Tyjo, pořád jako, že na mě někdo útočí, ale nevidím, odkud seš, tak jsem prostě přijď. A pojď tváří v tvář. A neschovávej se někde za nějaký stěny. Krucinál. Tady kam se dostanu tadyhle s tou šachtou? Tady je to úplně totálně zničený, ty vole. A tady už jsem byl. Aha. Ale teď se dostanu k těmhle těm schodům. A do tady toho druhého patra, nebo co to je? Kde jsem taky v podstatě byl. Sem se nedostanu. Dobře, tady někdo hodně útočil s lepičem. A zase jsem tady. Tak to mě bylo úplně k hovnu. O! Kam zmizel? Je mrtvej! Oh, nice. Super. Tak. Tak jsme se někam posunuli teda, tady nad tenhle ten... Nad tenhle ten věc. Co pak máme tady ještě? Jo, tady máme ty další, tu velkou pipu, kterou asi jako nezadělám. Takže tudy se sem jako taky nedostanu, ale tak teoreticky jsem to mohl přeskočit. Tak a tady máme co? Řízení filtrace vzduchu, výborně, sušení rajčata, hele, já se trošku vyléčím snězením krávovin. Transkript, výborně. Ty jsi doktor Calvino. Ale tohle mi nemá, proč mi to hraje furt dohromady, ty vole, furt, neustále. Člověk tady zapne něco a ono mu to prostě přehraje na hrávku, který slyšel už 10krát. I saw something when I was checking the last O2 station. An ovoid mass, roughly the size of a truck, maybe? Hard to tell because it was silhouetted. I mean, it could have just been debris, loose tubing, I don't know, but it scared the shit out of me. God, I sound crazy. Asi viděla noční můru, kámo. Okay, zpráva. Dekontaminace. Místnost kontroly atmosféry má třídu čistoty 100 podle normy. Nesmí koncentrace části ve zvuku přezročit určité úrovně.
Zahájí dekontaminaci. Selhání ventilátor 3. Vyčistěte všechny ventilátory. Vole, a jak ho mám vyčistit, kurva? Dvě rychlé poznámky. Vím, že je to samozřejmé, ale pamatujte dbát zvýšené opatrnosti. Obzvláště pokud jde vzhůru dále než 20 hodin. Jste vzhůru. Nechci vidět někoho, kdo klimbá, jak spadne do turbíny. OK. Tady máme nějaký schodiště, kam si. Mám něco přilepeného na myšce. To šudlá. Sem se dostanem? Ne. To je smutný. To je smutný. Dobře, tak jdeme dál, jestli tady něco ještě objevíme. Jo, tady už jsme tady. Takže tady určitě nic neobjevím. Ale tak můžu zastavit tu turbínu. Uložím si to. Protože je dost velká pravděpodobnost, že tam zhebnu. A teď teda nějak uvolnit tu turbínu. A, výborně. Teď se musím rychle dostat pryč. Protože se to zase pustí. OK, doufám, že jsem to hodil tak, že se to nevsákne do jiné turbíny. A teda zkusíme pustit tu... Co to je? Dekontaminaci. Whoop! Aha! OK. Čekám na signál. Ten z nebe nepřichází, já tak čekám dál. OK, takže jsme to teď vyčistili. Nevím, co jsem tím způsobil, nebo jestli to mělo smysl. Ale... Ale dejme tomu. Vypadá to, že asi teda jako... Máme teď čistý vzduch. To je fajn. A někde tady byl ten výrobník. Jenom kde to bylo. Protože my jaksi došli náboje, tak bylo tý super čupr zlatý zbraně. Jo, tady jsem zase na začátku, ale tady je ten medický robot, ne? Ale já teď mám plno, tak je mě to v podstatě jedno. Tak. A já to chci přesunout k tomu, víš, aby nezdrh. Takhle nezdrhne. My jsou čuráci, oni lezou všude. Ale kde byl ten výrobník, ty vole? Někde byl, a nevím kde. A, yes, mám to. Recyklátor je tu taky. To tady jsem byl, nevím, podívám se tam. V elektrárně. Ty jo, byl jsem tady, že jo?
Určitě. Jo, ale on se to... On půjde sem. On zase tady zatočí doleva, čuž na to. Bude okamžitě mrtvý. Pecka. Jak já to mám udělat? Yes. Teď jsem to opravil. A teď se snad někam dostaneme. Máme tu dva e-maily. Výborně. Ty asi má smysl tam vůbec líst, jako. Vypadá, že tam je jako voda. Kurva, mimici, vole. Ty píčo. Okamžitě je to zabilo, koukám. Tam jsou nějaký krabice. Tyjo, dá se to tady nějak vypnout, ta elektrika? Kam se mám jako dostat dál? Tady to prostě všude probíjí. Kámo, já tady zemnu. Radiace. Zabil jsem ho. Fuj, ty vole. Transkript. Access code to part storage changed last shift. We had a short, so security came up and reset. Oh, sure. Thank you. Hey, maybe it's not my place, but... What? Spit it out. Well, it's just that there was a minor leak, and, I told Connolly we should wait for new parts, but, Duncan, I don't give a shit about your pissing contest with Connolly. Take it to Brooks. Code's embedded in this message.
Jsem nechtěl, jsem chtěl inventář. Dostal jsem nějaký nový chipset. Tak, máme tu nějaký další 4 e-maily. Kašlu na to! Kdybych věděl, že to pojmenuješ takhle blbě, tak bych požádal 75%. Dobře, 3 věci. Byl to 35% podíl. A ty to víš. Počkej, od začátku. Kanoli, mám připravenou sadu součástek operátora. Dal jsem tam veškerý šrot, co jsem našel v dílně. Jen pamatuj na naši dohodu. Mám 40% podíl a z každé výhry, kterou tvůj operátor získá. Vážně si ho pojmenoval jako kožnatka. Dal jsem i lepič kanon, o který si včera žádal. Dobře, 3 věci. Byl to 35% a ty to víš. Kožnatka je úžasné jméno. Hej, Maty. Je to lokalizovaná gravitace. Ne, sakra. Ale no tak, Maty. Jen na chvilku. Hej, Maty, mám nějaké problémy se svým transkriptem. Myslím, že mi spadl, nebo tak něco. Vím, že máš spojení s techniky, blabla. Hej, Maty, ty vole, v posledním balíčku jsem dostal Doomtakera 3. Doomtakera. Jestli tu blbost budeš hrát znovu, rozbiješ si svůj transkript. Ne! Ježišmarja. No vypadá to, že nic víc není. Tamhle ještě něco, tam bych se taky mohl dostat. Ale nejdřív se teda vrátím jakoby zpátky. Teda kdybych samozřejmě skočil normálně a ne jako kokot. Takže se zase trošku nafídujem. Tak. Zadej heslo. Kurva! Co tu máme? Vůbec nic zajímavého, a nechci se mě to číst. Tak, teď potřebuju se dostat. Tady nahoru. Tak. Pecka. Jsem zdravej, živej. Bah. Jo, tady se nedostanem, tam je... gravitace špatná, nebo co, prostě se tam nedostanu. Takže musím... venkem se dostat tady k tomu, ale už natáčím přes 30 minut, protože jsem nemohl najít ten věc, tak snad to vyjde klasicky na 30 nebo na 25. Takže se měj krásně, sklady básně a my se uvidíme u dalšího dílu. A třeba ten kód, co jsme našli, bude k nějakým těm dveřím v následujících oblastech. Čus!